co mě nakreslil Štěpán, tak tam žádná cesta není, to jsem tam prochodil sem, ale tak jsem se viděl na tuhle, takže teďka na východ, jo, tam cestička, já se na ní chystám. Dobrý, a to, co vede směrem na sever, to je projitá, a já do toho dojdu, když se podíváš přes horní stanici u Lepu, tak vlastně cesta pokračuje dál.